Všudybilka nebo také vanovka, původně rychlíková parní lokomotiva řady 354-1, byla dodávána ČSD v letech 1920 až 1941. Lokomotiva 354-1 patřila k těm nejosvědčenějším a není náhodou, že vydržela v pravidelném provozu až téměř do samého konce parní epochy u nás. Jediná 354-1217, toho času provozovaná depem Brno, patří Národnímu technickému muzeu v Praze. Spatřila světlo světa v továrně Škoda Plzeň v roce 1938, dosloužila v roce 1976 v depu Tábor. Všudybilka bude první ze 3 hvězd, které v následujících záběrech odvezou zvláštní spěšné a osobní vlaky po těch nejzajímavějších tratích Moravy. A tak se bez dlouhých řečí vydejme do odbočné stanice Střelice a počkejme na spěšný vlak 34 478 Brno-Jihlava, složený ze 4 elegantních vozů Rybák, taktéž klasických pro poslední roky páry. Je 8:30 ráno a náš vlak opouští stanici. No, vyučil jsem se v Českých Hlinicích, jo? No a od 59. jsem na mašině, v 60. roku zkoušky. Tak když chcete vědět, tak jsem jezdil na všech mašinách, které byly v Brně, no. 434 dvojky, 524 jedničky, ty 13, ty váleční, potom Mikáda, jako letmo, tak jsme projeli všechno. No. Zajímavá část byla to, když jsme třeba jako letáci jezdili do těch průmyslových závodů pro ty průmyslové lokomotivy. Jo? To bylo zajímavé, protože každá ta mašina byla jiná. Nejzajímavější třeba na posunu byly 313, ještě se zací brzdou. Pěkný to bylo i s papouškama, tam bylo víc práce, protože hlídat ten prostředek a Mikáda taky. Ale jezdil jsem celý den, neměl jsem problémy teda za celou dobu.
Další významnou zastávkou jsou Rapotice. Malá stanice v srdci brněnské vrchoviny je zvláštní tím, že se v ní nalézá i vrcholový bod naší sklonově nelehké trati. Podobný, ale již méně výrazný zlom ve sklonu trati se nachází i tady mezi Kralicemi a Náměští nad Oslavou. Poslední hlasité výdechy parního stroje a dál se chvíli pojede z kopce. Stanice Studenec. Snad jen pětikolák poslední série se smíšeným vlakem do Velkého Meziříčí chybí k navození dokonalé iluze provozu konce 60. let.
I předchozí nádraží nebo významnější místa snad divák poznal. Právě sledujeme vlak odjíždějící ze stanice Luka nad Jihlavou. Následuje konečná Jihlava. Rychle odvěsit soupravu, zajet do depa, otočit, nazbrojit vodou a přesně, jak káže jízdní řád, vydat se na zpáteční cestu, tentokrát už pod číslem 34 479. S ubíhající krajinou za okny vozů se blíží velmi pozdní odpoledne.
Všudybilka dorazila do další stanice, aby si během křižování vlaku vydechla a dovolila své četě alespoň zevrubnou kontrolu svého ústrojí. Za kopce vrchoviny rychle odchází slunce a nastává večer. Ze zastávky u Brna, neboli Božího požehnání, je to do moravské metropole už co by kalenem dohodil. Se snažíme těm mladým klukům předat něco, protože dneska, ať dělají, co dělají, tak tu praxi těch kilometrů tolik nenajezdí, jo, jako my jsme měli za nácvik topení rok, jo, třeba. Je to obtížnější, aby to zvládli dneska. Vyžaduje to větší úsilí od nich a taky někteří začali, potom odpadli, jo, protože to nevydrží, jo, protože ten zácvik, to je... Je to dřina. Je to dřina, no, je to... Hodiny už zanedlouho odbíjí půlnoc a souprava našeho prvního vlaku postupně chladne pod nazelenalým svitem výbojek kdesi v odstavných kolejích. Četa Všudybilky dávno upravila oheň, nazbrojila a zamířila k domovu. Lokomotiva s tichým syčením vyčkává na další výkon. Hned vedle parní hvězdy druhého dne, totiž Šlechtičny 475-101. Místem dějství druhého dne je dvoukolejná trať z Brna do Veselí nad Moravou. Sem na Vláru vyráží druhý spěšný vlak 34481, složený vedle služebního rybáku ze 4 osmidveřáků, vozů typických pro 50. až 70. léta našich tratí. Tuto politicky neprávě radostnou dobu charakterizuje i jeden rozporuplný vnější znak hnacích vozidel. Rudá pěticípá hvězda je na lokomotivy dočasně umístěna výhradně na přání zahraničních fotografů tak, aby se vzhled soupravy co nejvěrněji blížil době, kdy takovéto vlaky brousily naše koleje. Snad všichni, kdož si vlády dělnické třídy užili až dost, pro tentokrát lokomotivám komunistický make-up odpustí.
Vlak vyšlapal serpentiny u Kyjova a brzdí do cílové stanice Veselí nad Moravou. Tož vítajte na Slovácku. Jsme tady. Jo? U toho domečku, jo? Jo, u toho domečku. A jo, my pojedeme na vodu jako ty. Tak to jo. Já myslím, že pojedeme. Je to dobrý. Je dobrý. I druhá, již mladší lokomotivní řada pochází z plzeňské Škody, odkud šlechtičny nebo také 75 vyjeli v počtu 172 kusů v letech 1947 až 1950. Stroje čísel 148 až 172 byly dodány do Severní Koreje. Přerovská 142 si z reklamních důvodů kdysi zajezdila i v Číně. Lehkonohé dvouválcové lokomotivy s maximální rychlostí 100 km v hodině jezdily v čele všech druhů vlaků až do konce 70. let. Lokomotiva vezoucí zvláštní vlak z Brna do Veselí nad Moravou a zpět je vůbec první vyrobenou z této řady. Převzata byla v prosinci 1947 a dlouhá léta jezdila právě v lokomotivním depu Brno, kde také dosloužila jako vytápěcí kotel K742. Ke 150. výročí železnice na našem území byla opravena do provozního stavu a dne 15. června 1989 vykonala na trati Brno-Podivín ve svém životě již druhou technicko-bezpečnostní zkoušku. Nezapomeňme dodat, že k ní neodmyslitelně patří tendr řady 935-0. Lokomotiva je majetkem Českých drah. Ale vraťme se do Veselí, odkud za pár minut bude odjíždět náš zvláštní spěšný vlak 34 482. Zkouška brzdy je za námi.
Výpravka a odjezd. Magistrála z Brna do Veselí nad Moravou, označená v jízdním řádu číslem 340, byla až do doby rozdělení republiky i významnou tranzitní spojnicí na Slovensko. 178 km dlouhá dráha do Trenčianské Teplé patřila právě k výrazným doménám šlechtičen. Lze si bez úsečných výfuků naleštěných princezen z brněnské či veselské topírny vůbec představit smyčku u Pitína nebo partie u Vlárského průsmyku?
Chřenovicích vlárská trať křižuje další důležitou železnici Brno-Přerov a parní spěšňák se přiblíží k Brnu. Druhý den našeho parního putování Moravou se chýlí k večeru. Pohostinný vinařský jih vystřídají hned na zítří ráno mlhavé siluety hrubého Jeseníku. Zelená tendrovka 464-202, přezdívaná Rosnička, je z trojice parních hvězd tohoto snímku nejmladší. Vyjela z plzeňské Škodovky v roce 1956 spolu s jedinou sestrou 464-201. V pořadí druhá Rosnička, patřící Národnímu technickému muzeu, byla zprovozněna přáteli železnice z parního spolku Výtopný Olomouc teprve v červnu 1994. Začíná se den třetí, poslední. Zvláštní parní osobní vlak 32-261 Olomouc Lipová Lázně se blíží k Uničovu. Další nezbytnou zastávkou na cestě do Jeseníků je uzel Šumperk. Souprava z devíčká půlhodinku nutnou k tomu, aby Rosnička dojela do depa na zbrojit před namáhavou jízdou. Cesta pro uhlí vede také přes Topírenskou točnu.
Zapadlá zákoutí výtopen bývají často místem zajímavých objevů, mnohdy vybízejících ke krátké meditaci. V depu Šumperk jsme zachytili části rozebrané maličké parní lokomotivy řady 210 001 ze sbírek Národního technického muzea Praha. Dočká se někdy rezivějící kotel z roku 1941 zavázání do dvounápravového pojezdu? Probudí i tuto lokomotivu životodárný oheň? Vlak urazil celkem snadný úsek trati, vedoucí proti proudu řeky Moravy, a zastavil v Hanušovicích. Zde se čeká na sjetí skupiny a před nejnáročnější částí trasy je nutno ještě zkontrolovat pojezd a hlavně dobře přiložit. My si zatím prostřednictvím kamery můžeme krásnou lokomotivu zblízka a v klidu prohlédnout. Zapomněli jsme dodat, že jízda Rosničky do Jeseníků je symbolická. Obě lokomotivy, jak 464-201, tak i naše 202 pod vlajkou depa Olomouc, právě na okružních vlacích přes Krnov, Ramzovské Sedlo a Šumperk v polovině 70. let dojezdili. Jakmile se na odjezdovém návěstidle objeví zelená a z nitra budovy přispěchá výpravčí, lokomotiva se ostrými výfuky vydá k Jindřichovu do zpočátku pozvolného, ale stále se zvyšujícího stoupání podvrcholky Hrubého Jeseníku. Ne náhodou byly na tuto sklonově jednu z nejnáročnějších tratí nasazovány nejsilnější stroje, dokonce Maletovy šestinápravové lokomotivy s děleným rámem. Ne nadarmo tu i dnes relativně krátké vlaky jezdí z Postrky. Červené číslice okolo 30 na sklonících hned tak někde neuvidíte.
Konečně Ramzová. 760 metrů nad mořem, vrcholový bod s evropským rozvodím a spása topičů. Dávnou slávu této frekventované rychlíkové zastávky, kdysi dokonce výhybny, speciálně jen u tohoto vlaku připomene výpravčí v dobové uniformě. Krátce po 13. hodině zastavuje náš vlak v odbočné stanici v Lipové Lázních. Rosnička jakoby se už těšila na odvázání pětivozové soupravy rybáků a na krátký odpočinek v depu. I pro muže na stanovišti lokomotivy nastanou prozaické minuty s příchutí sazí, popele a prachu z uhlí, masnoty oleje či záludnosti unikátních technických zařízení. Sloužit na parní mašině neznamená jen jezdit, ale hlavně se tak trochu stranou slávy o zhýčkaný ocelový organismus stroje starat. Pojede točit do hajcu, nebo jak pojede komín? Pojede otočit, no. Malá výtopna v Lipové byla domovem nejrůznějších, často i exotických strojů. Dnes, krom několika motorových vozů, je hlavně zázemím několika bardotek, čili zamračených, potřebných jak pro nákladní vlaky na Ramzovou, tak i pro podobně obtížnou trať do Javornického výběžku. Také tuto akci připravila společnost Herkules KHKD v květnu 1996. Propagaci těchto jízd v zahraničí provádí pan Adri van Steen z Rotterdamu. Tento, nechť odpustí, nazveme-li ho parním bláznem, je podobně jako desítky dalších očarován kouzlem rychlosti, zvuku a krásy našich parních lokomotiv. A tak nabízí nevšední zážitek svým přátelům z celého světa. Jízdy se účastní samozřejmě i našinci. Ti mají výhodu i v tom, že platí přibližně 18krát nižší poplatek než cizinci. Přesto se úhrada ani této víceméně symbolické částky nesetkává s pochopením. V budoucnu se však podobné akce bez finanční spoluúčasti, nutné pro údržbu a opravy lokomotiv, neobejdou.
Dopřejme vlaku ve Starobylé Brané poslední pozdrav drsného kraje horského větru, dávno zapomenutých lesních drážek i duší upálených obětí čarodějnických procesů. Parní lokomotiva z kopce jako po másle zanedlouho dojede zpátky k Hané, kde tyto příjemné 3 májové dny s párou zakončí. Tesklivé houknutí parní píšťaly v dálce, rychlý šepot výfuků, 5 zelených krabiček rybáků náhlým porivem vzduchu na vteřinu oživí paže větví a zase je ticho, v němž se pomalu rozplývají zbytky parních cárů a vzpomínka na cesty vlakem snad až kamsi do dětství.